prostorách galerie v prvním patře foaje dostali od druhé poloviny tohoto roku prostor začínající umělci z řad studentů středních, vyšších a vysokých uměleckých škol, případně čerství absolventi. Hlinecko vždy bylo historickým regionem známým jako oblast malířů. I přesto, že i dnes zde žijí aktivně tvořící výtvarníci, tento podtitul si již okolí Hlinska nenese. Městské muzeum a galerie chce pomoci Hlinecku vrátit se na českou uměleckou mapu v plné síle, a to právě prostřednictvím podpory mladých studentů výtvarného umění, které by samostatná výstava mohla takzvaně nakopnout v jejich začínající umělecké kariéře. Galerie představí čtyři výstavy ročně, většinou věnované jednomu autorovi či autorce. Vzhledem k zaměření na mladé umělce ponese galerie název 21 Gallery v českém překladu Galerie 21. Číslo 21 v názvu galerie skrývá trojici významů. Za prvé jde o rok, od galerie spouští svůj provoz, tedy rok 2021, dále poukazuje na 21. století, ve kterém se časově nacházíme, z čehož plyne i zaměření na umění zcela současné. V neposlední řadě číslice odkazuje na nízký věk vystavujících začínajících umělců. První z nich je Kristýna Hamáková, studentka estetiky na Masarykově univerzitě v Brně, která zde představuje několik svých malířských cyklů od neděle 5. září kdy byla výstava i činnost 21 Gallery v multifunkčním centru od 17 hodin oficiálně zahájena. Kristýna Hamáková se věnovala výtvarné tvorbě už od dětství, kdy kouzlila spolu s tatínkem a balícím papírem doma v kuchyni, pokračovala ve studiu hudby a výtvarné činnosti pod vedením pana učitele Vodičky na základní umělecké škole v Linsku. Poté se rozhodla pro studium užitné malby na střední škole umění a grafiky v Brně. Ateliéry vedl akademický malíř Petr Veselý a byl to zase úplně jiný přístup k malbě. Vedle studia figury a zátiší si nejvíce zamilovala individuální tvorbu, kdy studenti sami přicházeli s náměty, které mohli samostatně umělecky zpracovat. Nejčastěji se z těchto témat vyklubala i témata na klauzorní zkoušky závěrečné práce jednotlivých období. Po absolvování střední školy Kristýna toužila poznat umění i z jiného úhlu, než jen od malířského stojanu, a rozhodla se pro studium estetiky na Masarykově univerzitě v Brně, kde se naučila, že umění nelze sledovat jen historicky a technologicky, ale i s citem ohledem na jeho sociokulturní podmínky, ve kterých bylo vytvořeno, a snažit se rozklíčovat autorův jazyk a cit. Není totiž na světě důležité umění, které se líbí všem, o to v umění nejde. Důležitější je, aby dílo vyvolávalo otázky a utvářelo pocity, které někdy mohou být pozitivní a někdy zase naopak. Pokud i vy studujete nebo víte o někom, kdo studuje třetím nebo čtvrtým rokem střední uměleckou školu, případně vyšší či vysokou školu výtvarného zaměření, nebo jejím čerstvým absolventem, kontaktujte Městské muzeum a galerii linskou mailem, telefonicky nebo osobně.